budeme ho chválit, kdyby se to udělali my. Nám bylo natočeno spoustu krásných videoklipů. Tenhle ten já řadím mezi ty nejhezčí. Udělali to velice šikovní věci. Také tady odtud ze Šumperka. A kdo by se chtěl na tento klip k této písni podívat, stejně tak jako na kterýkoliv jiný z našich klipů, tak vy to víte. www.opět.cz nebo prostě ty Facebooky a ty YouTube a všechny další vyloženosti, které já neznám, tak prostě tam to všude najdete. No. A teď už s přemyslem si to dáme. Padám na pesa a vracím se na můj, a ty se vysvětlí.